Takže dobrý den, já bych vás chtěla přivítat na našem dalším webináři ze série Učte se s Engage, které vám přináší program Engage pro agentury. Dneska se budeme věnovat tématu reklamní sítě Google a převážně potom optimalizaci kampaní právě v reklamní síti. Já myslím, že tohle téma není úplně třeba představovat, takže já bych představila spíš nás. Pokud nás dnes třeba sledujete poprvé, já se jmenuji Pavla Grigarová a mám na starosti program Engage pro agentury právě tady v České republice. Samozřejmě ale dneska vítáme na tomto hangoutu jak naše české, tak i slovenské agentury. Zároveň mám radost, že se k nám dneska do tohohle hangoutu přidala i moje kolegyně. Tereza Hofmanová je agenturní strateg a pracuje v naší evropské centrále v Dublinu. Takže zdravíme Terku do Dublinu. Ahoj, Terez. Dobrý den. Tak, ještě než začneme, tak jenom s vámi nasdílím pár technických věcí. Tenhle hangout, webinář bude trvat zhruba hodinu, hodinu a půl. Uvidíme, jak nám to půjde a jestli budete mít nějaké dotazy. Během tohodle webináře nám můžete klást otázky, budeme za ně rádi, a to ať na naší Google Plus stránce, nebo v eventu tohoto webináře, a nebo i na YouTube, podle toho, kde nás zrovna sledujete. Já budu průběžně ty otázky kontrolovat a zhruba v polovině a potom na konci vám je zodpovíme, nebo se o to aspoň pokusíme. A poslední věc z mojí strany, pokud jste si ještě nevšimli, již před začátkem tohoto webináře jsme vám nasdíleli prezentaci, kterou teď uvidíte, takže pokud ji budete chtít sledovat stranou nebo stáhnout si ji, nebudete mít dobrou kvalitu obrazu, určitě můžete, případně ji najdete samozřejmě i po skončení tohoto webináře. Tak, to je z těch technických záležitostí úplně všechno, takže z mojí strany je to taky pro tuhle chvíli vše a já už předám slovo kolegyni Tereze. Tak já děkuji, Pavle, za předání slova a rovnou se pustím do prezentace, kde dnešním cílem této prezentace je představit vám, jakým způsobem můžete optimalizovat kampaně v reklamní síti. Nebudu už se tedy pouštět příliš do základů, jaké jsou typy cílení a podobně, protože tyto prezentace můžete najít jinde, ale chtěla bych s vámi dnes spíše nasdílet různé best practices, jak k optimalizaci kampaní v reklamní síti přistupovat. Na začátku se podíváme na vytváření kampaní v reklamní síti Google velice krátce, protože dobře vytvořená kampaň v reklamní síti je základem úspěchu při optimalizaci, protože to samozřejmě znamená, že máte mnohem méně práce při té optimalizaci. A pokud budete vědět, jakým způsobem by správně vytvořená kampaň v reklamní síti měla vypadat, pak se z toho můžete hodně vzít i pro tu samotnou následnou optimalizaci. Dále se podíváme na to, jak kombinovat dva typy nebo více typů cílení v jedné reklamní sestavě, protože někdy je potřeba jeden typ cílení lépe specifikovat jiným typem cílení a dost často se setkávám s tím, že tady v tom řada inzerentů chybuje, takže bych se chtěla na tuto část specificky zaměřit. A ve třetím kroku už se pustíme do samotné optimalizace kampaní v reklamní síti a tam jsem rozdělila tu optimalizaci na dvě části, protože jinak optimalizujeme kampaň, máme-li konverzní data a zajímají nás konverze, a jinak kampaň budeme muset optimalizovat tehdy, pokud konverzní data nemáme. Pak nás bude zajímat relativní míra prokliku. Takže, jak vytvářet kampaně v reklamní síti v Google? Pravděpodobně všichni víte, že existuje několik typů cílení v reklamní síti Google, ze kterých si můžete vybrat, pokud vytváříte novou kampaň. Můžete se zaměřit na kontext, to znamená, budete definovat, na jakých webech se má vaše reklama zobrazovat, a to buď pomocí klíčových slov, to znamená kontextově, nebo pomocí témat webu, to znamená, vyberete si z předdefinovaných témat, do kterých jsme naše partnerské weby rozdělili a zaměříte svoji kampaň na některá z těchto témat, anebo si řeknete, že se chcete zobrazovat na konkrétních umístěních, se kterými máme nasmlouváno možnost zobrazovat naše reklamy, a pak budete cílit na tato konkrétní umístění.
Vedle toho můžete cílit i na publikum, to znamená, už definujete přímo konkrétní weby, na který se chcete zobrazovat, ať kontextově, tematicky nebo přes konkrétní URL adresy, ale definujete, komu se chcete zobrazovat s tou reklamou. To znamená, můžete cílit podle zájmových kategorií, to znamená, opět si vyberete nějaké tematické celky, nebo spíše zájmové celky, do kterých jsme rozdělili naše partnerské nebo naše zákazníky, a podle toho, jakým způsobem se vaši potenciální zákazníci na internetu chovají, podle toho spadají do určité zájmové kategorie a vy na ní můžete cílit. Dále můžete cílit podle demografie, to znamená, můžete si vybrat, že chcete cílit na ženy či muže, případně na konkrétní věk. Většinou se cílení podle demografie používá jako doplňkové kritérium, to znamená jako sekundární typ cílení. Bohužel toto zatím není ještě dostupné na Slovensku. Ve třetí řadě můžete cílit pomocí remarketingu na publikum bývalých návštěvníků webu, to znamená na uživatele, kteří již na vašem webu v minulosti byli a podnikli tam nějakou akci. A v poslední řadě, pro některé to může být ještě pořád novinka, můžete cílit na uživatele podobné bývalým zákazníkům nebo návštěvníkům webu. To znamená, jestliže máte ve vašem účtu vytvořené remarketingové seznamy uživatelů, kteří na vašem webu v minulosti byli, pak vám systém Google může automaticky vygenerovat skupinu uživatelů, kteří vykazují podobné známky chování na internetu, a můžete zacílit na tento segment. Nejlepších výsledků dosáhnete kombinací kontextového cílení a cílení na publikum. To znamená například ve chvíli, kdy máte za cíl návratnost investice, přímou odezvu, tak můžete zkombinovat kontextové cílení pomocí klíčových slov a remarketing, abyste zpátky vrátili ty uživatele, kteří při první návštěvě webu neudělali žádnou akci. Tak, ale to by bylo pouze obecný základ pro tu naší další prezentaci, abychom si pouze uvědomili, jakým způsobem můžeme v síti GDN cílit. Ve chvíli, kdy vytváříte kampaně v reklamní síti Google, tak si potřebujete ujasnit, jaký máte cíl. Je vaším cílem přímá odezva a chcete, aby klienti na základě té reklamy učinili nějakou akci, anebo je vaším cílem nějak vybudovat povědomí, informovat zákazníky o tom, že vaše značka existuje, že máte nový produkt. Pokud si uvědomíte tento cíl, tak máte z části vyhráno. Pokud je vaším cílem přímá odezva, to znamená, chcete, aby klienti na reklamu klikli, případně aby následně nakoupili, nebo provedli nějakou registraci na vaší webové stránce a podobně, zaměřte se na velmi granulární kontextové kampaně s klíčovými slovy. To znamená, takovým základem vašich reklamních kampaní v reklamní síti budou kampaně přes klíčová slova. Ideální taková best practice je začít s kopírováním vašich nejvýkonnějších vyhledávacích kampaní a ty vlastně nastavíte tak, aby se zobrazovaly v reklamní síti. To znamená, přepnete zacílení kampaně na reklamní síť. Tady je potřeba dávat pozor, že vzhledem k tomu, jak systém AdWords funguje, je důležité mít v reklamní sestavě maximálně 50 klíčových slov. Pokud by vaše původní sestavy z vyhledávacích kampaní, které jste právě nakopírovali, byly objemnější, pak použijte nástroj pro kontextové cílení nebo nový plánovač kampaní v reklamní síti a vlastně, pardon, pokud by byly větší, tak použijte AdWords Editor, protože tam máte možnost rozstrukturovat klíčová slova do více reklamních sestav. Následně po této jste skopírovali ty nejvýkonnější vyhledávací kampaně, použijte nástroj pro kontextové cílení nebo nový plánovač kampaní v reklamní síti a tam se ještě inspirujte dalšími klíčovými slovy, která byste mohli do kampaní v reklamních síti přidat. Protože ne všechna klíčová slova, která lidé vyhledávají, se budou v takové podobě vyskytovat i na reklamní síti, to znamená na našich partnerských webech. A stejně tak na partnerských webech se častokrát hovoří ve větách, takže
klíčová slova, která byste pro vyhledávání nepoužili, například jak něco udělat, určitě stojí za to přidat do reklamních kampaní v reklamní síti. Při vytváření kampaní, kdy jejíž cílem je přímá odezva, nezapomeňte i na reklamní texty, kde je důležité použít název značky a jasnou výzvu v akci. To znamená, řekněte uživatelům, co mají udělat. Pokud zjistíte, že vaše kampaně později nefungují úplně tak, jak byste chtěli, při optimalizaci si můžete zaměřit i na to, že jasně řeknete v té výzvě, že uživatel má na reklamu se na webovou stránku přijít podívat, že se tam má zaregistrovat, případně, že si má vybrat vaší široké nabídky. Tyto kampaně potom ideálně kombinujte s remarketingem, jak už jsem zmiňovala na předchozím slajdu, protože asi pouze 4% lidí, kteří přijdou na vaši stránku při první návštěvě, nakoupí. Takže tyto lidi potom můžete zpětně oslovit pomocí remarketingu a zaměřit se ještě více na to, abyste v těch remarketingových reklamách už opravdu použili jasnou výzvu k akci, poslali je přímo do košíku nebo je poslali na tu stránku, kde si spíše vyberou než při první návštěvě. Pokud naopak vaším cílem nebo cílem vašeho klienta je zásah a branding, tak se zaměřte na kampaně, které budou používat zájmové a tematické cílení, anebo na kontextové kampaně, které budou obsahovat obecnější klíčová slova. Tyto typy cílení vybíráme z toho důvodu, že vaším cílem je zasáhnout co nejširší publiku a chcete dosáhnout vysokého počtu kvalitních příchodů na web. To znamená, tyto typy cílení jsou nejideálnější. Reportovat klientovi budete počet zobrazení a počet prokliků na web. Takovým best practice je, pokud přidáváte jednotlivé obecné kategorie témat nebo zájmu, to znamená například automobily, tak je dobré přidat ještě konkrétnější subkategorie. Buď do vlastních reklamních skupin, nebo pod tu stejnou reklamní skupinu. Je to z toho důvodu, že jednak vám to usnadní reporting, protože ta obecná kategorie, která je nadřazená těm subkategoriím, v sobě bude obsahovat samozřejmě i ty obecnější nebo ty konkrétnější kategorie, ale vy potom, kdybyste cílili pouze na tu obecnou kategorii a nefungovala by vám, tak by jste měli tendenci tuto kategorii vypnout, ale může se stát, že z těch x subkategorií, například dodávky, osobní automobily, bazarové automobily, může jedna z těch kategorií velice špatně fungovat a tím pádem snižuje výkonnost i těch ostatních subkategorií, které fungují velice dobře. Takže pokud si přidáte i ty konkrétnější subkategorie, tak snadno při optimalizaci identifikujete, která z těch subkategorií byla nevýkonná a vymažete pouze tu. Potom ještě bych doporučovala, aby pokud používáte různé typy cílení, například budete používat cílení na zájmy, potom cílení na témata, a pak ještě vyzkoušíte cílení přes obecná klíčová slova, abyste pro každý typ cílení vytvořili zvláštní reklamní sestavu. Jednak vám to zase usnadní reporting a jednak byste se mohli dostat do problému při kombinaci více typů cílení v jedné sestavě, o čemž budu mluvit za chviličku. A zase, pokud vás nenapadá, která témata, které zájmy, která klíčová slova pro vašeho klienta použít, použijte nový plánovač kampaní v reklamní síti. Ten najdete ve vašem AdWords účtu v záložce nástroje a analýza a opravdu vřele ho mohu doporučit. Vy si nadefinujete pár klíčových slov, které definují webovou stránku vašeho klienta nebo obecně jeho business model a vyberete si, jestli vaším cílem je přímá odezva nebo naopak branding. A tenhle nový nástroj, plánovač kampaní v reklamní síti, vám již nabídne různé typy cílení, takže přes klíčová slova, přes zájmy, přes témata, přes umístění nebo přes videa a rovnou vám je rozstrukturuje do vlastních reklamních sestav. Takže
Vy si potom jenom vyberete ty reklamní sestavy, které vám přijdou relevantní a ty typy cílení, které vám přijdou relevantní a přidáte si je do své kampaně. Tak, to by bylo základně k vytváření kampaní v reklamní síti. Takže už víme, jak vytvořit základní kampaň pro přímou odezvu a základní kampaň pro branding. A teď se podíváme na to, jak se poprat s tím, když chceme zkombinovat v jedné reklamní sestavě více typů cílení. Takovým klasickým příkladem může být to, že chceme zpropagovat nové kurzy vaření podle Jamieho Olivera a rozhodli jsme se, že chceme se zaměřit na tematické webové stránky o vaření, ale protože má klient například velmi omezený rozpočet nebo chceme být velice relevantní, konkrétní, naším cílem je, aby se uživatelé rovnou zaregistrovali na kurz vaření podle Jamieho Olivera, tak se rozhodneme to téma vaření ještě zúžit a se specifikovat na tím, že přidáme klíčová slova jako Jamie Oliver nebo kuchařka Jamieho Olivera a podobně. A v tuhle chvíli nastává problém, protože, nebo výzva, řekněme, protože jsme přidali dva typy cílení a teďko se nás kampaň ptá, chceme použít tyto typy cílení jako, pro cíl a nabídku, anebo pouze pro nabídku. V tomto řada inzerentů má tendenci chybovat. Pokud chceme dosáhnout průniku a opravdu je naším cílem zobrazovat se na tematických webech o vaření pouze tehdy, když se tam zobrazí slovo Oliver, potom bereme u tématu vaření možnost cíl a nabídka. To znamená, že použijeme to téma vaření jak pro zacílení, tak pro nabídnutí ceny. V tu chvíli se stává to, že se naše reklama zobrazí pouze v průniku tématu vaření a klíčového slova Jamie Oliver a nikdy jindy. Pokud ale se rozhodneme, že chceme například se zobrazovat na základě klíčového slova Jamie Oliver, vaření, škola vaření a podobně. A chceme se zobrazovat vždycky, když se tato klíčová slova na partnerských webových stránkách objeví, ale pokud by náhodou se na tu stránku díval ještě někdo, kdo dlouhodobě projevuje zájem o vaření, tak chceme pro tohoto uživatele zvýšit nabídku. Tak potom u toho cílení zájem vybereme možnost pouze nabídka. To znamená, že chceme pouze zvýšit nabídku tehdy, když ten uživatel splňuje i to druhé kritérium cílení. To znamená, projevuje zájem o vaření. Ale jinak pro zacílení používáme pouze klíčová slova. Takže je potřeba si uvědomit při vytváření i optimalizaci kampaní, že tyto dvě možnosti v nastavení kampaní jsou a že mohou dělat neplechu. Takže pokud se vám například stane, že nevidíte prakticky žádná zobrazení, prakticky žádná klíčová, prakticky žádná ne prokliky v kampani, zkontrolujte si, zda jste náhodou možností cíl a nabídka příliš neskomplikovali ty kombinace cílení a necílíte na příliš úzký segment webových stránek. Tak, tady je ještě ukázka, jak potom v tom účtu vlastně vypadá to cílení, kde najdete ty možnosti cíl a nabídka a pouze nabídka. A abychom to trošičku usnadnili, protože někdy ta úvaha je trošku složitější, tak vždycky vyšrafovaně vidíte, na které cílení se bude cílit, na koho budete cílit a ty ostatní typy cílení, které jsou zvolené pouze pro úpravu nabídky, tak jsou přidány, ale nevyšrafovaně. Pakliže jste se rozhodli, že další typ cílení, například ten zájem z našeho prvního příkladu o Jamiem Oliverovi, použijete pouze pro úpravu nabídky a chcete nadále cílit na základě klíčových slov, ale pakliže
ten určitý člověk, který se dívá na webovou stránku s vaší potenciální reklamou, projevuje zájem o vaření, tak můžete pro něj zvýšit nabídku. A to můžete udělat například tak, že si aktivujete úpravy nabídek a pro tohohle uživatele zvýšíte nabídku o 20%. To znamená, pro všechny lidi se zájmem o vaření zvýšíte nabídku o 20%. V pravém sloupci pak vidíte, teďko momentálně červeně ohraničené, že vám vždycky systém ukazuje, jakým způsobem toto cílení používáte. Zda ho používáte pouze pro nabídku nebo pro cíl a nabídka. Takže toto je sloupeček, kde si můžete snadno a rychle ověřit, jestli jste náhodou příliš úzce nezacílili tu vaši cílovou skupinu. Tak, teď se dostáváme už do poslední fáze naší prezentace a do té možná hlavní části prezentace, na kterou jste se těšili, to znamená optimalizace kampaní v reklamní síti. A já bych se jenom zeptala, Pavli, zda nepřišly už nějaké dotazy, na které bychom měli odpovědět? Tak zatím jsme žádné dotazy nedostali, takže pokud vás cokoliv zajímá, já bych jenom zopakovala, že nám můžete psát do komentářů jak na Google+, tak na YouTube podle toho, kde nás zrovna sledujete. A možná bych toho využila já a zeptala bych se já, když se nechce zeptat nikdo z našich agentur. Je něco, v čem agentury nejčastěji chybují z tvojí zkušenosti při zakládání kampaní v reklamní síti? Právě jsem se dost častokrát setkala s chybami v té kombinaci cílení, to znamená, že se reklama například nezobrazovala a problém byl v tom, že bylo použito několik typů cílení v jedné reklamní sestavě a pro všechny typy cílení, to znamená například pro umístění, i pro klíčová slova, i pro zájem, byla použita možnost cíl a nabídka a tím pádem ten systém neměl možnost prakticky vybrat si z těch uživatelů, kteří se pohybují po internetu, toho správného, který by vyhovoval opravdu všem těm kritériím a ještě se díval na tu správnou stránku. Další chybou někdy, nebo ne úplně chybou, ale problémem, se kterým se setkávám, je, že kampaně v reklamní síti bývají zapnuté s relativně nízkou cenou za proklik z začátku a tam je potřeba si uvědomit, že ta kampaň nově zapnutá nemá prakticky žádnou historii a tím pádem nemá žádné skóre kvality a ten systém se o tom, zda vaši reklamu zobrazí na partnerské síti a zda vyhrajete tu aukci s ostatními inzerenty a konkurenty, rozhoduje na základě pouze nabídky za proklik. Takže doporučuji začínat tu kampaň, která je čerstvá, nedotčená, s o něco vyšší nabídkou za proklik a po pár dnech, až načerpáte dostatek zobrazení a prokliků, můžete tu cenu začít snižovat na tu hodnotu, která je pro vás přijatelná. Tak super. A mezi tím se nám tady objevil jeden dotaz od Filipa. A zdravím Google a kolegou. Doporučujete remarketingově cílit samostatně GDN kampani? Asi chápu ten dotaz tak, jestli použít pro zacílení remarketingu vlastní kampaň nebo stávající GDN kampaň. Určitě bych doporučovala použít vlastní kampaň už jenom z hlediska nastavení, protože ta remarketingová kampaň by měla být ideálně nastavená na všechny země a všechny jazyky z toho důvodu, že remarketing je cílení na publikum, to znamená na konkrétní osobu, která už někdy na vašem webu byla. A v tu chvíli už vás nezajímá, jestli ta osoba se právě pohybuje na česky hovořící stránce nebo na anglicky hovořící stránce, zda je za hranicemi v Německu nebo se vrátila do Čech nebo na Slovensko. Vy potřebujete tu osobu zacílit ideálně v následujících x dnech po návštěvě vašeho webu. Takže tam potom budete třeba cílit na všechny země a všechny
jazyky, což by samozřejmě už nemuselo být žádoucí u té kampaně v reklamní síti, takže už jenom z tohohle důvodu bych ty kampaně rozdělila. Dalším důvodem by určitě byl rozpočet, protože kampaň v remarketingu je většinou mnohem výkonnější a mnohem více už orientovaná na cíl a tím pádem se nebudete chtít omezovat rozpočtově, takže je lepší ty rozpočty alokovat zvlášť pro remarketing a zvlášť pro kampaň v reklamní síti. Takže jestli nemáme další dotazy, tak já se posunu do části optimalizace kampaní v reklamní síti. A tahle ta část je rozdělená na tři sekce. První sekce je, čím začít, na co se obecně podíváte, bez ohledu na to, zda si konverze měříte či neměříte. Ve druhé části se zaměříme na to, jak optimalizovat kampaně při měření konverzí a ve třetí části se potom podíváme na to, jak se poprat s optimalizací, když konverze k dispozici nemáme. Obecně, když se díváme na první optimalizaci kampaně v reklamní síti, tak doporučuji ujistit se, že reklamní sestavy s kontextovým cílením přes klíčová slova mají maximálně 50 klíčových slov. To už vychází z toho, o čem jsem hovořila na začátku, že by se v sestavách s kontextovým cílením nemělo objevovat více než 50 klíčových slov. Je to z důvodu toho, jak funguje systém AdWords. A proto, pokud se to tak stane, tak použijte nástroj pro seskupení klíčových slov v AdWords editoru, který vám pomůže z té jedné reklamní sestavy, kde máte například 200 klíčových slov, vytvořit menší skupinky klíčových slov, které jsou si nějakým způsobem podobné a pro ty můžete vytvořit 4 třeba reklamní sestavy a z tohohle si můžete vzít i výhodu, protože potom můžete vytvořit konkrétnější textové reklamy, které například budou už používat v titulku přesně tu část klíčového slova, která se tam nejčastěji opakuje. Dále můžete přidat textové reklamy s dynamickým vkládáním klíčových slov, pokud to ještě nemáte v kampani, protože díky tomu můžete zvýšit míru prokliku až dvojnásobně. To znamená, v reklamní síti taktéž funguje dynamické vkládání klíčových slov, na které jste možná zvyklí už z vyhledávání, to znamená složené závorky, keyword, dvojtečka a potom nějaké defaultní slovo. A ve chvíli, kdy se některé z vašich klíčových slov z té kontextové kampaně objeví na webové stránce našeho partnera a vaše reklama se tam zobrazí, tak my to klíčové slovo vytáhneme přímo třeba do titulku vaší reklamy, čímž si zvyšuje samozřejmě relevance pro toho uživatele a je větší šance, že na vaši reklamu klikne. V poslední řadě přidejte chybějící reklamní formáty, a to ať textové, tak obrázkové. To je dost častá chyba, nebo spíš možná nedostatek, že si inzerenti neuvědomují, že mají možnost používat jak textové reklamy, tak bannerové reklamy, nebo obráceně. Je to důležité z toho důvodu, že určitá část, a je to velká část našich partnerů, kteří nám poskytují svoje weby pro reklamu, nám neumožňuje zobrazovat na jejich webech textové reklamy. A obráceně, velká část partnerů nám naopak neumožňuje zobrazovat bannerové reklamy. A potom je tady určitá část partnerů, kteří umožní oba formáty a podle toho, jak dopadne aukce, se zobrazí určitý reklamní formát. Proto pokud se chcete dostat na nové pozice, na nové weby a vlastně získat tak větší zásah, anebo naopak se dostat na weby, které budou lépe performovat z hlediska proklikovosti a konverzí, tak je důležité mít od začátku v kampaních všechny formáty, to znamená jak text, tak bannery. A ty bannery ideálně alespoň v těch 6 základních formátech, které vám například nabízí nástroj pro tvorbu grafické reklamy v Google AdWords, protože pak máte větší šanci se dostat na více pozic. Zároveň později můžete optimalizovat podle toho, které formáty jsou nejvýkonnější a třeba některé formáty se mohou
mohou, nebo na některých partnerských webech se může zobrazovat jenom určitý formát. Pokud byste ho tam neměli, tak se na ten partnerský web nedostanete a může se stát, že zrovna ten konkrétní web je pro vás ten zásadní, protože tam je ta vaše cílová skupina. Pokud máte problém s tím, že váš klient nechce dodat grafickou reklamu, protože se obává nákladů, které by byly s tvorbou té grafické reklamy spojeny, nebo si říkáte, že to nedává smysl, protože se mu tak často mění nabídky, že byste neustále museli obměňovat tu grafiku a to by zase bylo velice nákladné a časově náročné, tak potom můžete vyzkoušet vytvořit grafickou reklamu přímo v AdWords editoru. Uděláte to tak, že si zaškrtnete textovou reklamu, která dobře funguje v té reklamní síti, nebo která vám připadá, že má ideální text. Potom si kliknete na tlačítko Další akce a na možnost vytvořit grafickou reklamu. Systém AdWords oskenuje webovou stránku, na kterou cílí tato textová reklama a vytáhne si z ní jak barevnost, tak pozadí, tak se pokusí vytáhnout logo a dále se pokusí vytáhnout nějaký grafický prvek, nějaký obrázek z té webové stránky, aby vytvořil hezky vypadající reklamu bannerovou. Tu vytvoří samozřejmě ve všech těch základních velikostech, které se nejčastěji objevují na našich partnerských webech. Příklad, jak může vypadat taková reklama vytvořená v AdWords editoru za 2 minuty, je tento slide, kde vidíte, že z cílové stránky byla vytažena barevnost, která ladí i s logem, bylo vytaženo logo a potom obrázek vlastně produktové řady. Jinak byl použit vlastně text z té textové reklamy, proto tomu říkáme překlápění textu na bannery. A vy potom máte samozřejmě možnost si ještě s těmi jednotlivými prvky, z nichž je ten banner složený, pohrát, to znamená, můžete hýbat texty, můžete měnit texty, jejich velikosti, anebo to, kde jsou umístěny na stránce. Takže pokud tím problémem, proč bannerové reklamy ve vaší kampani nemáte, je důvod finanční nebo časový, tak pokud vám to klient schválí, můžete použít i tuto rychlou a bezplatnou variantu. Tak, to by bylo k začátku optimalizace, to znamená, podívali jsme se na takové ty základní chyby nebo nedostatky kampaní a nyní už se můžeme podívat na část, která je více technická a kde vyloženě je popsán postup, na které kroky byste se měli zaměřit při optimalizaci kampaně, pokud měříte konverze. Ty kroky se budou lišit podle toho, jaký cíl si vaší optimalizací kladete. To je strašně důležité, protože někdy se setkávám s tím, že někdo chce optimalizovat kampaň, ale neklade si žádný cíl. Prostě si řekne, že bude optimalizovat kampaň. Je důležité, abyste si řekli, jestli chcete snížit cenu za konverzi, jestli chcete zvýšit počet konverzí, jestli chcete maximalizovat využití rozpočtu, který máte od klienta, nebo jestli například chcete zvýšit zásah. To je opravdu velice důležité. Pokud si kladete za cíl snížení ceny za konverzi, pak doporučuji, abyste použili cca 3měsíční časové období. Je to z toho důvodu, abyste měli dostatek údajů a neudělali nějaké unáhlené rozhodnutí, například o tom, která klíčová slova vyloučíte a podobně. Dále budete pracovat hlavně se záložkou klíčová slova pro reklamní síť a umístění. Ještě bych chtěla upozornit, že teď se budu bavit hlavně o tom, jak optimalizovat kontextové kampaně cílící přes klíčová slova. Samozřejmě vy si to můžete přetransformovat i do optimalizace témat nebo zájmů nebo konkrétních umístění, protože ta logika je relativně podobná, akorát, že u klíčových slov nebo u kontextového cílení je ta optimalizace o dost náročnější z toho důvodu, že tam pracujete s mnohem větším vzorkem klíčových slov.
Takže nejprve se podíváte na záložku klíčová slova pro reklamní síť. A tady se bude zaměříte na špatně výkonná klíčová slova, to znamená klíčová slova, která buď nikdy nekonvertovala, nebo konvertují, ale ta akvizice je u nich příliš vysoká. Na ty špatně výkonná klíčová slova, která sice trošku nějaký výkon mají, ale ne úplně ideální, můžete snížit nabídky. U těch klíčových slov, která nikdy nekonvertovala, ale už vás stála hodně peněz, se budete zamýšlet nad pozastavením těchto klíčových slov, protože vám nic nepřináší. A zároveň se budete snažit přidat víc klíčových slov, která jsou konkrétnější a která jsou podobná těm klíčovým slovům, která nejlépe konvertují. To znamená, jako benchmark se podíváte na ty klíčová slova, která mají nejlepší konverzi s dobrou cenou za proklik a za akvizici. A potom půjdete například do plánovače kampaní v reklamní síti a tato nejlépe fungující klíčová slova si tam zadáte a podíváte se, jaké další možnosti, jaké další návrhy klíčových slov máte a která byste mohli do té kampaně přidat. Co se týče záložky umístění, tam se zase zaměříte na umístění, která vás stojí hodně peněz, ale špatně konvertují. Když se na to podíváme konkrétněji, protože toto byly takové relativně obecné pravdy, je důležité pracovat s filtry, protože budete pravděpodobně pracovat s kampaněmi, které budou obsahovat spoustu klíčových slov a pokud si dobře nastavíte filtry a řazení například těch klíčových slov pro reklamní síť, tak se vám ta práce velice usnadní. To znamená, tady vidíte příklad filtru, kdy se díváme na klíčová slova, která nekonvertují, to znamená konverze 1 za proklik rovná se 0, a zároveň, která ale, a zároveň na slova, která například mají cenu za konverzi větší než 1000 korun. Takže když se teď konkrétně podíváme na ty doporučení, které jste viděli na předchozím slajdu, tak jaký je první krok? První krok je, že půjdeme na záložku klíčová slova pro reklamní síť a pozastavíme drahá slova, která nepřináší konverze. Tady doporučuji použít filtr. Cena je větší než dvojnásobek cílové ceny za akvizici, kterou jste ochotní dát nebo kterou vám klient nastavil. Samozřejmě ten dvojnásobek je na vás, ale já si myslím, že ve chvíli, kdy už dvakrát prošlo to klíčové slovo tím cyklem, které mohlo získat konverzi a tím pádem se mohlo dostat na tu cílovou cenu za akvizici a pořád se nedostalo na tu cílovou cenu za akvizici a konverze nepřišly, tak už to slovo asi dále performovat nebude. To znamená, přidáme si filtr cena je dvojnásobek cílové ceny za konverzi a potom to zkombinujeme s filtrem konverze 1 za proklik rovná se 0. To znamená, vyfiltrovali jsme si klíčová slova, která nekonvertují a jsou dvakrát dražší, než kolik jsme ochotní za konverzi dát. Tady ty slova doporučuji pozastavit. Dále se podíváme na klíčová slova, která přivádějí sice nějaké konverze, ale ty konverze jsou velice drahé. To znamená, opět použijeme filtr. Cena za konverzi 1 za proklik je více než dvojnásobek naší cílové ceny za konverzi. To znamená, jestliže za prodej fotbalové brány jsem ochoten dát 300 korun a klíčové slovo francouzská fotbalová brána mě stálo už více jak dvojnásobek této částky, to znamená 600 korun, tak doporučuji toto slovo pozastavit, protože zase nám ubírá vlastně ten celkový rozpočet, zvyšuje průměrnou cenu za akvizici, ale zase tolik přínosů z toho nemáme. A potom jsou tady ta slova, která jsou někde na pomezí. To znamená, ona konvertují, ta cena je relativně vysoká, nebo aspoň vyšší, než co by klient stál. Například je ta cena za akvizici nad 1,5 násobek té naší cílové ceny za konverzi. Ale přece jenom ty konverze tam přichází, není to ještě tak drastické a vy si říkáte, co s takovými klíčovými slovy.
Tam je ten rozhodovací strom následující. Pokud je tam špatná míra prokliků a ten objem konverzí je relativně nízký, tak doporučuji toto slovo pozastavit, protože se stane, je pravděpodobné, že to slovo není příliš relevantní, protože ta míra prokliku je tam podprůměrná. A vy díky tomu, že ho pozastavíte takové slovo, tak si zvýšíte průměrnou cenu za průměrnou míru prokliku v té kampani a to vám zlevní prokliky u ostatních klíčových slov a pomůže to těm ostatním klíčovým slovům snížit cenu za akvizici. To znamená, pokud to tady ten postup uděláte s větším počtem klíčových slov v té kampani, tak opravdu můžete ovlivnit průměrnou cenu za konverzi u celkové té kampaně. Pokud je ovšem cena za akvizici relativně vysoká, to znamená ten 1,5 násobek cílové ceny za akvizici, ale ta klíčová slova přináší vysoký objem konverzí, to znamená ve chvíli, kdybychom takové slovo pozastavili, tak bychom přišli o hodně prodejů, což zase nechceme. Tak je důležité se zamyslet nad tím, jestli nejsme schopni identifikovat vylučující klíčová slova, která zamezí tomu, že se vaše reklama bude zobrazovat na nekonverzních stránkách. Takže takovým příkladem může být například třeba přidání slova bazar jako vylučující klíčové slovo, pokud prodáváte nové věci. Nebo něco, co mají ta klíčová slova společného s jiným dvojsmyslem a co může zapříčinit to, že se vaše reklama zobrazí například na nějakém filmovém portálu, dejme tomu prodáváte dveře značky Sherlock a Sherlock klíčové slovo jednak konvertuje, protože je to název dveří, který je relativně dobře známý, ale zároveň je to i seriál a film a kniha a podobně, to znamená, můžete se zobrazovat i v tomto kontextu. Takže pak doporučuji jako vylučující klíčová slova přidat například slovo kniha, film, seriál a tím pádem si odseknete tu část webových stránek, na kterých se zobrazujete za relativně špatného výkonu, to znamená se špatnou proklikovostí a případně se špatnou cenou za konverzi. Krom toho, že přidáte vylučující klíčová slova, můžete i snížit nabídky u těchto klíčových slov, pokud se na ně nadále chcete zobrazovat. A je možné, že tím snížením nabídky se sice sníží určitý objem konverzí, ale ta cena za akvizici poklesne na přijatelnou úroveň. Ve druhém kroku, pokud snižujeme cenu za konverzi, se podíváme na záložku umístění, znamená přesuneme se o krok vedle a zde budeme vylučovat weby, které jsou drahé, ale které nekonvertují. To znamená, zase použijeme filtr, cena je minimálně dvojnásobek cílové ceny za konverzi plus konverze 1 za proklik rovná se 0. Jo, to znamená, nekonvertují a jsou drahé. A tady ty slovíčka vyloučíme. Stejně tak se budeme snažit ze zobrazení vyloučit i irelevantní weby. Tady to už bude otázka, jedna kombinace filtru, ale jednak určitého selského uvažování. To znamená, doporučuji, abyste si weby, na kterých se zobrazuje vaše reklama, seřadili od největšího počtu zobrazení po nejmenší, abyste se opravdu zabývali hlavně těmi weby, které nejvíc ovlivňují jak cenu, tak skóre kvality. A tyto weby si nejprve projdete očima, že to jsou opravdu weby, že to se tam neobjevuje něco, co je absolutně irelevantní. A potom jako doplněk můžete použít filtr, kdy si vyfiltrujete weby s podprůměrnou proklikovostí nebo s proklikovostí například pod 0,1% a zároveň si že konverzí tam bylo 0. To znamená, to jsou nekonverzní weby, které vám navíc zhoršují proklikovost, to znamená zhoršují cenu za proklik u celé té kampaně a tlačí cenu za akvizici nahoru. Tyto weby samozřejmě vyloučíme. Tady bych ale chtěla ještě potom dát jednu důležitou poznámku.
u webů, které vám přijdou na první pohled zajímavé, ale byla by tam špatná míra prokliku, podívejte se nejdřív na podrobnější rozpis umístění toho daného webu, protože vy vylučujete doménu, ale může se stát, že v rámci té velké domény, například nějakého inzertního webu, se bude zobrazovat vaše reklama na konkrétních podsekcích a některé z těch podsekcí budou velice výkonné a jiné, například webová homepage, bude nevýkonná z hlediska, protože bude málo relevantní nebo uživatelé budou mít spoustu dalších zájmů na té homepage, než se zrovna podívat na reklamu. To znamená, vy máte možnost se podívat na podrobný rozpis těchto subsekcí toho webu a vyloučit jenom určité subsekce, které jsou nevýkonné, například homepage. Naopak, pokud zjistíte v těch podrobnostech toho webu, že většina subsekcí je opravdu špatně výkonná, je tam špatná proklikovost, ale pár URL se vymyká, tak můžete tady ty konkrétní URL, které mají dobrou proklikovost, které dobře konvertují, vzít a zacílit jinou reklamní sestavu už přímo na tady ty konkrétní subsekce toho webu a tu homepage jako takovou pozastavit. Kde tady ty informace najdete, pokud s nimi ještě nepracujete? Pokud jste v záložce reklamní síť v umístěních, tak když si zakliknete některé z těch umístění, které vám připadají zajímavé, ale nemají úplně třeba ideální míru prokliku, tak potom můžete kliknout na tlačítko podrobnější informace, vybrané a zde uvidíte rozpis konkrétních URL v rámci té domény, na kterých se zobrazujete, včetně jejich statistik. Tak to by potom vypadala ten report jednotlivých sekcí toho webu. Tady se potom zaměříte jednak, jak jsem říkala, na ty špatně výkonné části webu, které vyloučíte a zároveň se můžete zaměřit i na ty velice dobře výkonné části webu, které byste potom třeba použili jako zacílení samostatné reklamní sestavy už bez dalšího omezení třeba klíčovými slovy. Tak a poslední, co můžete udělat, je, že se můžete vyvarovat zobrazení na některých typech umístění. Například na webech, které spadají do určité kategorie, která by mohla poškodit značku, například weby se sexuálním podtextem, nebo se nechcete zobrazovat pod okrajem webové stránky. To znamená, tyto kategorie máte možnost vyloučit a stejně tak můžete vyloučit ze zobrazení i některé typy webů, pokud zjistíte, že se ve vašem reportu umístění často zobrazují určité weby, které spadají například do kategorie herních webů nebo do kategorie módy a podobně, a že tyto weby obecně z kategorie móda prostě nefungují, tak máte možnost dole vyloučit celou tuto kategorii nebo celé toto téma, aby se všechny weby, které budou spadat do kategorie móda nebo herní web a podobně, automaticky ze zacílení vyloučily, přestože odpovídají vašemu klíčovému slovu. Tady vám ukazuje pouze snímek obrazovky, jak vypadá takový seznam kategorií, na kterých se vaše reklama někdy v minulosti zobrazila a které byste si například přáli vyloučit už jenom z toho důvodu, že třeba klient se na takovém typu webu nechce zobrazovat. Tak, tím jsme prošli asi nejčastější cíl, který budete používat nebo který si budete klást při optimalizaci kampaní, které směřují na konverze. Ovšem, vaším cílem může být i například zvýšení objemu návštěv nebo zvýšení objemu zobrazení. Tak tady určitě doporučuji, abyste jednak přidali chybějící reklamní formáty, o čemž už jsme se bavili, protože se tak dostanete na nové weby nebo na nová umístění na těch stejných webech.
Zároveň se nezapomeňte ujistit, že jste omylem nezapli cíl a nabídka u několika způsobů zacílení a nezužujete si nechtěně počet webů, na kterých se vaše reklama může zobrazit. Za třetí, přidejte další typy cílení, které si vyberete například v plánovači kampaní v reklamní síti Google, v reklamní síti, což je ten nástroj, který najdete pod nástroj a analýzou. A za čtvrté, jděte na záložku klíčová slova pro reklamní síť. Vyfiltrujte si konverzní klíčová slova s cenou za konverzi, která je nižší než cílová cena za konverzi. A u těchto klíčových slov zvyšte nabídky, protože zvýšíte šanci, že se budete zobrazovat. Protože vaše cena za konverzi, kterou momentálně dosahujete, je nízká, můžete si dovolit se dostat na cenu vyšší, tak určitě dává smysl vyzkoušet, jestli zvýšením ceny za proklik nedosáhnete toho, že se budete zobrazovat mnohem častěji a budete konvertovat ještě mnohem častěji. A v poslední řadě se podívejte na záložku umístění, kde si opět vyfiltrujete konverzní umístění s cenou za konverzi, která je nižší než to, co chcete dosáhnout. A u těchto umístění také zvyšte nabídky, abyste zvýšili šanci na zobrazení. To je opravdu častý případ, kdy pouhým zvýšením nabídky o třeba o 20-30% můžete dosáhnout mnohonásobně většího počtu zobrazení a návštěv, případně konverzí, protože se dostanete najednou do mnohem většího počtu aukcí. Tak a třetím cílem, který si pravděpodobně budete klást, je maximalizace návratnosti investice. To znamená ne nutně snižování ceny za konverzi, ale získání co největšího počtu konverzí za dobrou cenu za konverzi. Tady bych určitě zase doporučovala použít 3měsíční časové období, protože to je takové ideální období na to, abyste se už dokázali rozhodnout. A doporučovala bych zvyšovat nabídky na nejvýkonnější klíčová slova, to znamená na ta klíčová slova, která přináší největší počet konverzí s cenou buď lehce nižší, než je cena za konverzi, nebo někde kolem té ceny za konverzi, která je podobná cílové ceně za konverzi. Naopak snižovat nabídky na špatně výkonná klíčová slova, to znamená slova s žádnými nebo drahými konverzemi. A ve třetí řadě něco, o čem jsme ještě nehovořili, zapnutí automatického nabízení cen. To znamená některého z našich automatizovaných nástrojů pro optimalizaci konverzí a buď to rozšířenou cenu za proklik, optimalizátor konverzí nebo optimalizátor konverzí v reklamní síti. Tady je ovšem potřeba, aby vaše kampaň už získávala dostatek konverzí, abyste byli relativně spokojeni s tou cenou za konverzí. Co se týče optimalizátorů kampaní v reklamní síti, tady bych se asi zastavila, protože z těch tří typů automatických optimalizátorů, to znamená rozšířená cena za proklik, optimalizátor konverzí klasický a optimalizátor kampaní v reklamní síti, je to asi nástroj, který je nejnovější a ještě není tak často používaný. Toto je nástroj pro automatickou optimalizaci kampaní v reklamní síti, a který vám pomůže dosáhnout jednoduché údržby a pomůže vám získat dodatečné konverze za cenu, která je podobná aktuální ceně za akvizaci, kterou dosahujete. To znamená, pokud je vaším cílem zvýšit počet konverzí, ale zachovat si samozřejmě pořád tu dobrou návratnost investice, tak je to cesta, kterou můžete jít. Předpokladem použití je, že už inzerujete v reklamní síti, to znamená, už máte nějaké kampaně v reklamní síti, což asi ve většině případů mít budete, pokud už optimalizujete kampaň. A tato kampaň už musí získávat konverze. Minimum konverzí, které tato kampaň
by měla získávat, je alespoň 15 konverzí za měsíc z reklamní sítě. Nicméně já doporučuji mnohonásobně víc, protože ve většině případů je toto číslo velice nízké. Nebudu říkat žádný jako konkrétní benchmark, ale opravdu to by to měly být minimálně desítky konverzí z reklamní sítě, které by tento účet měl získávat, protože potom se má ten optimalizátor konverzí v reklamní síti z čeho učit. Pokud dále dalším předpokladem je, že klient už je spokojen s aktuální cenou za akvizici, kterou dosahuje, ale jeho cílem je, že chce víc konverzí. Ten klient by měl mít relativně vyšší rozpočet, nebo by se neměl bát riskovat, protože aby se ta kampaň dobře rozjela, tak je ideálním doporučením, aby denní rozpočet té kampaně byl 20-násobkem cílové ceny za konverzi. To znamená, pokud klient chce konvertovat, například jeho cílem je registrace do newsletteru a cena za konverzi je 40 korun, tak jeho denní rozpočet kampaně by měl být kolem 800 korun, aby opravdu jsme dosáhli toho cíle, že bude co nejvíc konverzí s cenou za konverzi kolem 40 korun. A dále, protože se ten systém, je to auto-optimalizační nástroj, ten systém se potřebuje učit, tak je potřeba, aby klient ponechal kampaň jeden měsíc bez zásahu. To znamená, nesnažil se jí optimalizovat a nesnažil se dělat nějaké větší změny. Protože ten systém udělá jednu věc, ten systém se podívá na to, jak konvertuje na aktuálních umístěních v reklamní síti a bude hledat dodatečná umístění, na kterých se nezobrazujete z toho důvodu, že na ně vaše kritéria cílení nedosáhnou a bude hledat taková umístění, která budou konvertovat za stejnou cenu nebo podobnou cenu, jako je ta vaše cílová cena za konverzi. Doporučuji, abyste pro lepší testování a pro maximální zásah tady určitě používali kombinaci textové i bannerové reklamy, aby ten nástroj DCO mohl opravdu šáhnout po všech dostupných webech, kde by vaše reklama mohla konvertovat. Kde se optimalizátor kampaní v reklamní síti zapne? Optimalizátor konverzí v reklamní síti zapnete tak, že nejprve v kampani spustíte klasický optimalizátor konverzí, to znamená ve strategii nabídek vyberete možnost zaměření na konverze. A poté sjedete do spodní části nastavení té kampaně a zvolíte možnost automatické optimalizace kampaně a přepnete ze standardní verze na auto-optimalizovanou verzi, což je právě ten nástroj DCO. V tuhle chvíli, když zapnete i tuto druhou možnost, tak kampaň už je nejenom optimalizována na konverze, ale právě DCO nástroj šahá i do dalších partnerských webů, které by mohly potenciálně konvertovat s tou cílovou cenou za konverzi a rozšiřuje vaši působnost vaší reklamy. Další věc, kterou bych chtěla zmínit, kterou byste měli brát v potaz při optimalizaci kampaní podle konverzí, jsou nepřímé konverze. Nepřímá konverze je vlastně něco, s čím se možná setkáváte v jednom ze sloupečků vašich reportů v Google AdWords. A je to konverze, která byla dokončená poté, co uživatel mohl vidět vaši reklamu v reklamní síti Google, ale nekliknul na ní. To znamená, pakliže se vaše reklama zobrazí vašemu potenciálnímu zákazníkovi a ten na ní klikne a poté nakoupí, tak vidíte u té reklamy konverzi klasickou, třeba konverze 1 za proklik. Pokud ovšem ten uživatel vaši reklamu může vidět, to znamená, v tu chvíli, kdy se vaše reklama zobrazuje, tak ten uživatel je na té stejné stránce, může se na ní dívat, může ji vidět. Samozřejmě neříkáme, že ji 100% viděl, ale je před ním a on na ní neklikne, ale potom v následujících dnech jde na vaši stránku a buď napřímo nebo z jiného zdroje a tu konverzi tam dokončí, tak v tu chvíli tady započítáváme takzvanou nepřímou konverzi.
Tyto konverze jsou důležité pro vaši představu o tom, jestli ta kampaň funguje, protože leckdy ta kampaň velice dobře napomáhá znalosti vaší značky, znalosti vašeho produktu a přispívá k tomu, že uživatelé následně opravdu ten váš produkt nakoupí. Takže je k této nepřímé konverzi můžete přihlížet, pokud optimalizujete vaši kampaň a vyvarujete se tak, že toho, že například vyloučíte kampaň nebo reklamní sestavu, která sice nekonvertuje tak dobře nebo s tak dobrou cenou za konverzi napřímo, ale výrazně přispívá k celkovému počtu konverzí na tom webu. Pokud byste nechtěli tady ty nepřímé konverze započítávat dohromady s konverzemi, můžete konverze deduplikovat v nástrojích a analýze v části konverze. To znamená, nebude se započítávat obojí. Tak, tady bych se zeptala Pavly, zda máme nějaké dotazy. Já jsem nasbírala hned několik dotazů, tak jestli máme teď chvilku, můžeme se na ně podívat. Mm-hmm. Tak, něco myslím už si částečně zodpověděla v průběhu, ale Karel nám tady napsal hned tři dotazy. První z nich je k plánovači v reklamní síti, zkouší návrhy nástroje, zadal web, klíčová slova, jako je team building, večírky, firemní akce a nástroj mu dal 80% návrhů webů z oblasti her, což je podle něho irelevantní pro klienta a on by je nedoporučil. Tak tady Tak tady má dvě možnosti. Má možnost, samozřejmě první věc, kterou udělá, je, že ten nástroj, ten plánovač mu Karlovi dá nějaké návrhy, ale Karel potom si vybere pouze ty reklamní sestavy nebo i ty konkrétní umístění, kde by se opravdu chtěl zobrazovat. Pokud ovšem vidí Karel přesně takhle nějaký vzorec, že se tam hodně často objevují návrhy na hry, tak bychom si mohli myslet, že právě vzhledem tomu, jaká klíčová slova tam nadefinoval, tak může být dost často riziko, že se opravdu na těch herních portálech bude zobrazovat a pokud to je pro něj nežádoucí, tak potom doporučuji právě přidat do kampaně ještě vyloučení té tematické kategorie hry, aby opravdu se tomu ubránil a aby na základě klíčových slov se nikdy na herních portálech neobjevoval. Tak a druhý dotaz má potom k remarketingu. Píše nám, zatím ho ignorujeme, protože z pohledu očí uživatele my podle privátního průzkumu lidé říkají, že je textové reklamy remarketingu obtěžují, když jim vybíhají texty jako stále ještě hledáte, ještě jste se nerozhodli a vlastně připomínají mu ten produkt pořád dokola. Tak remarketingu bych se určitě nevyhýbala, protože dneska už většina agentur remarketing má jako velice běžnou praxi, dokonce má vyčleněné specialisty, kteří se například věnují pouze remarketingu, což svědčí o tom, že opravdu remarketing je důležitou součástí kampaní. A co se týče toho, zda uživatelé obtěžují či nikoliv, samozřejmě my bychom byli rádi, aby ty remarketingové reklamy nikdy uživatel neobtěžovaly, protože to je kontraproduktivní pro všechny strany. To znamená, pak máte možnost několik. Jednak ty reklamy nepsat tak, aby vyloženě uživatele obtěžovali, ale spíše se mu připomínali, případně mu nabídli podobný produkt, případně mu nabídli lepší cenu a podobně. To znamená, aby to pro toho uživatele nebo potenciálního zákazníka skutečně bylo přidanou hodnotou, ta zpráva, kterou dostane. Druhou možností, kterou máte, je omezení frekvence, jak často váš potenciální zákazník tuto reklamu uvidí. A tu můžete přímo v nastavení remarketingové kampaně zvolit, takže se nestane, že by váš zákazník viděl vaši reklamu více než
například 20krát za týden, pokud si nastavíte frekvenci 20 týdně. Takže opravdu máte možnosti, jak se tohodle vyvarovat, ale nebála bych se toho, protože z výsledku, které vidíme, remarketing je opravdu velice dobře fungující a konvertující částí kampaní. Super. A třetí spíš komentář než otázka je, že i Karlovy nástroj grafické reklamy funguje výborně a má s tím dobré zkušenosti. Tak, další dotaz je od Honzy ze Slovenska. V podstatě, jestli existuje nějaký oficiální seznam partnerských webů, které právě na Slovensku zobrazují naše banerové reklamy. Tak oficiální seznam, který by byl úplně kompletní, asi nemáme a nevydáváme, protože ten se samozřejmě neustále mění. Nicméně pro takovou jakoby inspiraci může posloužit právě plánovač pro reklamní síti, kde pokud si zadá nějaké, řekněme, relativně obecné téma, tak mu ten systém ukáže weby, které v tom tématu jsou zařazené. Tak případně může si vybírat přímo v účtu AdWords ty weby? Ano, přímo v účtu AdWords se samozřejmě může vybírat, ale tady chápu, na co naráží, že bych chtěl možná vidět třeba všechny weby, které mají návštěvnost nad určitý počet a podobně, tak takový jako oficiální seznam nevydáváme, nicméně ty partnerské weby může vidět právě v tom plánovači kampaní v reklamní síti. Pokud si zvolí nějaká obecnější témata, tak by mu jich mělo vyjet relativně hodně. Super. A pak máme dotaz od Martina. Lze nějakým způsobem stáhnout grafické reklamy pro offline prezentaci klientovi? Tady asi myslel Martin, zda ty reklamy, které si vygeneruje pomocí toho nástroje pro tvorbu reklam, přímo v AdWords může stáhnout. To je dobrý dotaz. Já jsem to vždycky dělala pomocí print screenu, což samozřejmě není úplně ideální. Napíšu si tento dotaz a ještě si ověřím s inženýry, jestli je to něco, co se například plánuje nebo se čerstvě nastavilo, protože to tam ta možnost nebyla. Já mám úplně stejnou zkušenost, často zachytáváme print screeny i třeba z jiných formátů na YouTube a to je ještě větší legrace. A zatím poslední dotaz od Lubomíra. Otázka k vylučujícím klíčovým slovům a zda fungují v reklamní síti jinak než ve vyhledávání. Protože jeho zkušenost je taková, že ve vyhledávání mu volná schoda příliš nefunguje a musel použít různé tvary slov, aby vyloučil všechny varianty nežádoucích vyhledávacích frází. To je dobrý dotaz, to jsem možná zapomněla zmínit. V reklamní síti vylučující slova fungují na základě volné shody, a to jenom pouze volné shody, což asi dává i smysl, protože ta slova se tam nikdy neobjevují jako samostatná slova, ale vždycky se objevují v nějakém kontextu. To znamená, na tohle je potřeba myslet, pokud přidáváte vylučující slova do kampaně v reklamní síti, aby se nestalo to, že si vyloučíte i možnost zobrazovat se na dobrých webech, kde byste se zobrazovat chtěli. To znamená, pokud, jak jsem třeba hovořila o tom příkladu Sherlocku, chcete vylučovat nějaká klíčová slova, tak opravdu asi budete chtít vylučovat klíčová slova jako pravděpodobně film, seriál, případně nějaký herec, který je spojen s tím filmem. Ovšem, dávejte si pozor na některé výrazy, které by mohly být dvojsmyslné nebo by se mohly prostě objevovat v nějakém jiném kontextu i na té stránce, která popisuje bezpečnostní dveře, protože v tu chvíli byste se tam přestali zobrazovat taky. Takže tady opravdu je to volná shoda. Tak a pak ještě jeden dotaz od Filipa. Otázka k YouTube
videokampaním. Nejde mu o klasický banner zobrazovaný na YouTube. A otázka je, zda se u nich dá využít všech možností klasického cílení GDN, remarketingové publika, témata a konverzní optimalizátor. Ano, takže pokud se bavíme o displejové reklamě na YouTube, to znamená například o banneru 300x250 nebo o minibanírku, který vidíte jako překryvnou vrstvu v rámci videa, tak to jsou klasicky displejové formáty, které cílíte přes kampaň v reklamní síti, akorát si zvolíte, pokud se chcete opravdu směřovat pouze na YouTube, tak si zvolíte jako umístění YouTube a potom přidáte jako další typ cílení, například téma automobily nebo téma sport a podobně. My vás budeme zobrazovat u sportovních videí na YouTube. A tam vlastně můžete používat, tady už jsem zmínila, jeden typ cílení, můžete tam cílit na témata, můžete tam cílit na zájmy, můžete cílit remarketingově, to znamená, opravdu máte úplně všechny typy cílení k dispozici jako u klasické reklamní kampaně. Platíte za proklik, můžete platit za 1000 zhlédnutí, můžete platit za konverzi, to znamená, je to plně běžná kampaň v reklamní síti a YouTube je pouze jedním de facto partnerským webem, na kterém se vaše reklama může zobrazit, i když chápu, že YouTube je určitě pro vás velice zajímavý, protože to je velký portál, takže ano, máte možnost na něj cílit tady tím způsobem, můžete použít textové formáty, můžete použít obrázkové formáty. Tak, ještě můžu jeden dotaz, nebo se ho necháme nakonec? Zkus. Tak, rychlý dotaz. Mám content kampaň, nejde mi aktivovat zaměření na konverze a potom optimalizátor. Je to má chybka v nastavení? Je potřeba, aby ta kampaň měla alespoň 15 konverzí za posledních 30 dní, jinak se to nezapne. Ještě pokud mě napadá, pokud ta kampaň těch 15 konverzí přece jenom má a cílíte nebo máte nastaveno automatické nabízení cen, tak si zkuste nejdřív přepnout na manuální nabízení cen a pak teprve na optimalizátor konverzí. Tak, děkuji za všechny dotazy, velice zajímavé. Doufám, že jsem vám odpověděla na to, co vás zajímalo. A teď se pojďme už podívat pouze v rychlosti na to, jak optimalizovat kampaně, pokud konverzní data nemáte. Bude to velice podobný postup, akorát se podíváme na pár drobných výjimek nebo odlišností. Pardon. Tak, pokud máme kampaň, kde neoptimalizujeme na konverze nebo nemáme tady tu možnost optimalizovat přes konverze a je naším cílem zvýšit objem zobrazení nebo počtu příchodů na stránku, tak zase použijeme 3měsíční časové období a podíváme se na záložku klíčová slova pro reklamní síť, kde identifikujeme ty výrazy, které jsou podobné těm nejlepším klíčovým slovům, které nám přináší nejvíc zobrazení nebo nejvíc kliknutí a přidáme je do kampaně. Je to velice podobné tomu, o čem už jsem hovořila, to znamená, seřadíte si vaše klíčová slova například podle počtu zobrazení nebo podle počtu kliknutí, podíváte se, která z nich mají nejlepší míru prokliku a potom zkusíte najít množná čísla, synonyma, delší výrazy, třeba trojslovné výrazy a přidáte je do té kampaně, abyste se mohli zobrazovat na více relevantních klíčových slov. Opět můžete vyzkoušet nástroj pro návrhy v reklamní síti. Potom se podíváte do záložky umístění a tam opět identifikujete tematicky relevantní umístění, na kterých se automaticky zobrazujete na základě kontextu. Tyto umístění by měly mít dobrou míru prokliku
a pokud jsou tedy relevantní, mají míru, dobrou míru prokliku, tak doporučuju pro ně vytvořit zvláštní sestavu, kde tato klíčová, tato umístění už neomezíte dalším typem cílení. To znamená, už v té nové sestavě budou pouze tato relevantní umístění, relativně konkrétní, tematicky příbuzná a nebudou zkombinována už třeba s klíčovými slovy. Zvýšíte u nich nabídku za proklik a tím dosáhnete častějšího zobrazení, protože najednou se tam budete zobrazovat i tehdy, pokud tam nutně není to klíčové slovo v tom správném formátu, ale protože víte, že to je relevantní stránka, tématem odpovídající a předtím dobře fungovala, tak dává smysl jí dát více prostoru. Do třetice, pokud tam uvidíte zajímavá umístění s dobrou mírou prokliku, můžete zvýšit maximální nabídku za proklik, protože opět získáte větší šanci se zobrazit a tím pádem větší šanci na získání kvalitních prokliků. Zvýšení nabídky můžete provést buď manuálně, znamená zvýšení třeba z 8 korun na 10 korun, anebo pomocí úpravy nabídky, to znamená zvýšíte nabídku o určité procento. Takže nezávisle na tom, jestli webovou stránku, například Gmail, spustí klíčové slovo A nebo klíčové slovo B, ta nabídka bude vždycky o 20% vyšší než nabídka u toho konkrétního slova, pokud se ta reklama má šanci zobrazit na Gmailu. Tak potom, pokud je vaším cílem zvýšení míry prokliku, tak doporučuji, abyste používali dynamické vkládání klíčových slov do reklam, o čemž už jsme se bavili, které funguje i v reklamní síti a díky tomu, že uživatelé uvidí v titulku reklamy klíčové slovo nebo text, který je vlastně relevantní tomu textu na té webové stránce, tak je velká šance, že to pro ně bude relevantnější ta reklama a spíše kliknou na reklamu a dostanou se na vaši stránku. Druhým typem je rozdělit klíčová slova do více reklamních sestav a lépe jim uspůsobit texty reklam. To znamená, rozdělíte si klíčová slova týkající se aut na klíčová slova týkající se například půjčení osobního auta, půjčení luxusního auta a půjčení dodávky a text reklamy víc uspůsobíte a tím pádem zvýšíte míru prokliku. A do třetice, i v reklamní síti, pokud je vaším cílem přímá odezva, to znamená kliknutí na reklamu a potom nějaká další akce na webu, tak nezapomínejte používat výzvu k akci, protože ani reklama v reklamní síti by neměla být pouze informativní, ale měla by směřovat k nějakému cíli. Pokud chcete zvyšovat míru prokliku kampaně, nezapomeňte se podívat do záložky klíčová slova. Tyto klíčová slova si seřaďte podle zobrazení nebo podle kliknutí od největšího a vyfiltrujte si klíčová slova s podprůměrným CTR. Proč řadíme? Řadíme proto, že ta klíčová slova, která mají největší počet zobrazení a špatné CTR nám budou nejvíc ovlivňovat relativně celou tu kampaň. To znamená, musíme se začít věnovat nejdříve těm slovům, která mají nejvíc zobrazení a tím pádem nejvíc nám můžou ovlivnit tu míru prokliku. Když identifikujete pomocí filtru, že některá klíčová slova mají vysoký počet zobrazení a podprůměrnou proklikovost, doporučuji, aby se taková slova pozastavily. Zároveň můžete pro tato klíčová slova, která jste pozastavili, vytvořit jinou reklamní skupinu, kde bude text lépe odpovídat tomuto klíčovému slovu. A tím, že to uděláte, tak tomu slovu, které má šanci získávat hodně zobrazení a tím pádem i potenciálně hodně kliknutí, pokud se zvýší míra prokliku, vlastně novou sestavou s lepší reklamou dáte šanci, aby pro vás dobře fungovalo.
V poslední řadě se podívejte do záložky umístění a v záložce umístění si najděte ta umístění, která jsou často využívaná, na kterých se často zobrazujete, ale zase mají podprůměrnou proklikovost a opět je vylučte. Je to zase z toho důvodu, že pokud se často zobrazují, tak nejvíc ovlivní proklikovost celé té kampaně. Jsou-li ale tahleta vyloučená umístění pro vás zajímavá z jejich podstaty, o jaké weby jde, tak je zase přidejte do nové sestavy a opět uspůsobte text cílové skupině webu. To znamená ne tentokrát konkrétnímu klíčovému slovu, ale cílové skupině webu. To znamená, víte-li, že tam na tom webu jsou spíše mladí lidé, můžete jim tykat, víte-li, že to jsou maminky a vy prodáváte produkt, který je který se hodí jak pro starší lidi, pro sportovce, tak pro maminky s malými dětmi, tak můžete například ten text uspůsobit té cílové skupině maminek. Tak a asi úplně poslední věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je relativní CTR, což je zase metrika, se kterou se možná setkáte ve vašich kampaních v reklamní síti a možná jste netušili, co znamená a jak s ní nakládat. Relativní CTR je poměr průměrného CTR vaší kampaně nebo reklamní sestavy podle toho, kde ho vidíte, k CTR jiných inzerentů, kteří se zobrazují na stejné reklamní pozici na stejném webu. Takže si představte, že se na jednom webu můžete na té určité reklamní pozici zobrazit vy a potom dalších 1000 inzerentů. A taky se to děje. A vy můžete performovat líp nebo hůř než oni. A to samozřejmě potom ovlivňuje to, jestli platíte víc nebo míň než oni. A tohle je metrika, která už je trošku komplikovanější, nicméně ji taky můžete použít pro optimalizaci vašich kampaní v reklamní síti. A můžete se na to podívat tak. Pokud relativní CTR je větší než jedna, znamená to, že to umístění je pro vás relevantní, vy máte lepší míru prokliku než ostatní inzerenti a tím pádem platíte za to umístění méně peněz než ty ostatní relativně než ty ostatní inzerenti. To znamená, je to pro vás dobrá reklamní sestava, takovou reklamní sestavu byste si určitě měli ponechat. Pokud máte naopak relativní CTR menší než jedna, to znamená, máte horší proklikovost než konkurenti na té stejné pozici, na tom stejném webu, tak to znamená, že platíte dražší cenu za proklik. A takovouhle sestavu byste měli optimalizovat, abyste dosáhli lepších výsledků. Důvodem může být například, že většina zobrazení jde ze špatných umístění, taková vyloučíte, nebo že většina irelevantních zobrazení je jenom díky nějakému konkrétnímu klíčovému slovu, to můžete pozastavit nebo naopak přidat vhodné vylučující klíčové slovo. Takže to je k metrice relativní CTR a k tomu, jak ji použít pro rozhodování o tom, které z reklamní kampaně nebo které reklamní sestavy optimalizovat. Tak, a pokud je vaším cílem zvýšení využití rozpočtu, to znamená, máte od klienta nějaký rozpočet přidělený a ta kampaň ho nevyčerpává, tak doporučuji, abyste si v záložce kampaně přidali sloupeček podíl ztracených zobrazení v reklamní síti rozpočet. A ten vám ukáže procento ztracených zobrazení, o která přicházíte kvůli tomu, že máte omezený rozpočet. To je takový rychlý fix, protože u těchto kampaní, které mají to procento vyšší než nula, můžete zvýšit rozpočet a rychle začnete využívat ten rozpočet lépe. Za druhé si můžete přidat soupeček podíl ztracených zobrazení v reklamní síti hodnocení. Stále jsme na záložce kampaně, na úrovni všech kampaní. A tady ten soupeček vám vlastně říká, o kolik zobrazení přicházíte kvůli tomu, že
máte špatné hodnocení, to znamená buď to s nízkou nabídku a díky tomu špatnou pozici, anebo máte špatné CTR, špatné skóre kvality. To znamená, tady kroky, které byste měli podniknout, je, že u těchto kampaní s vysokým procentem ztracených zobrazení kvůli hodnocení zvýšíte nabídky za proklik a podniknete kroky ke zvýšení míry prokliku, což vlastně byly ty předchozí slajdy, kdy jsme se bavili o tom, jak zvýšit míru prokliku sestav nebo kampaní. Tak a v poslední řadě můžete přidat další klíčová slova a obecnější typy cílení. Obecnější typy cílení jsou například témata, zájmy nebo umístění, která už neomezujete konkrétními klíčovými slovy a tím pádem se můžete zase zobrazovat na dalších nových webových stránkách. Opět pro inspiraci doporučuji plánovač kampaní v reklamní síti, který vám témata, zájmy a obecnější umístění doporučí. Tak, takže to bylo dneska všechno k těm optimalizačním praktikám. Vím, že ta třetí část byla relativně hodně popisná, bylo tam hodně textu a proto bych vám vřele doporučovala, abyste si ty prezentace stáhli, pokud jste to tak ještě neudělali a potom v klidu si je prošli, nebo pokud budete optimalizovat kampaň pro klienta, abyste si pro inspiraci ten správný slide otevřeli podle toho, jaký je váš cíl a udělali si z toho takový checklist, na co se můžete podívat a co zkontrolovat. To, jak si nastavíte filtry, jestli si nastavíte, že vás zajímají ceny, slova, která jsou dražší více než dvakrát, než cílová cena za akvizici, nebo jestli si to nastavíte na čtyřnásobek, to už je na vás a na tom, jak máte nastaveny od klienta cíle, nebo i jak dlouho už tu kampaň optimalizujete, protože zpočátku, když začínáte poprvé optimalizovat tu kampaň, tak bych byla spíše opatrnější, co se týče třeba vylučování nebo snižování nabídek nebo zvyšování nabídek a až postupně, až budete si jistit tím, že ta vaše kampaň už je dobře, relativně dobře optimalizovaná, tak už potom můžete být mnohem konkrétnější, mnohem si více hrát s těmi cenami za akvizici a podobně. Tak, to je všechno z mé strany. Pavlo, máme nějaké poslední dotazy? Tak máme ještě zhruba 3 minuty do 12. hodiny. Já myslím, že zvládneme ještě jeden dotaz od Filipa, který se ptá. Do sestavy jsem přidal placement, na kterém bych chtěl zvýšit bid o 100%. A nepozastavit při tom zobrazování na jiných webech, kde najdu možnost přepnutí na možnost bid only. Editor úprav to neumožňuje, je to někde v online AdWords. Ano, přesně tak. Takže u tohohle umístění vyberete možnost pouze nabídka a vyberete to, tam je zelené tlačítko, které vlastně říká, že chcete změnit zacílení v té reklamní kampani a když na něj kliknete, tak se tam vlastně objeví to vaše primární zacílení. Předpokládám, že to je třeba cíl přes klíčová slova. Tam vždycky bude u klíčových slov, že budou použita pro zacílení a pak si tam přidáte to umístění třeba gmail.com a u něj máte možnost vybrat možnost pouze nabídka. A pak, když ho takhle přidáte, tak můžete zvýšit nabídku o 100%. Tak super. Já myslím, že jsme dokonce i zodpověděli všechny otázky. Pokud vás ještě něco napadne a napíšete nám hned po skončení hangoutu, pokusíme se k vám ještě vrátit. Jinak to bude pro tuto chvíli z naší strany už všechno. Děkujeme moc, nebo já děkuju Terce, že se k nám dneska přidala. Děkujeme i všem, co nás sledovali. Určitě nám nezapomeňte, jako vždy, vyplnit zpětnou vazbu. Hned po skončení já vám nasdílím kratoučký formulář pro vyplnění té zpětné vazby, protože chceme vidět, jak se vám hangout líbil, jak jste spokojeni s kvalitou. My dnes již prvně bychom měli vysílat v HD kvalitě, tak budeme rádi, když nám dáte zpětnou vazbu k tomu, jestli kvalita obrazu byla lepší.
Dnes shodou okolností jsem zrovna četla, že spouštíme novou funkcionalitu pro jednodušší klazení otázek, takže určitě do příště to nastudujeme a doufáme, že to vyzkoušíme. A nezbývá už nic, než popřát hezký zbytek dne a budeme se těšit na příště. Nashledanou. Tak já taky děkuju i všem, kdo kladli otázky, a přeju hezký víkend. Na viděnou příště, nashledanou.